Ahoj, vítejte u dalšího videa eCigareta Fans. V tom dnešním si ukážeme další e-kuřácký doplněk. Je to takzvaný High Voltage Passthrough na 510. V podstatě tenhle ten passthrough je trošičku jiný, než který již máme na webu, a to je ten, že tam vlastně není ten mezičlánek, ta baterie, ale je rovnou napájený přímo z USB bez toho mezičlánku té baterie. Takže vlastně vám dává kompletních těch 5 V přímo z USB, tak jak to leze ze zdroje počítače nebo z jakýhokoliv zařízení, který má klasický USB výstup. Tak jo, podíváme se na něj zblízka a pak si ukážeme, jak nám to bafe nebo nebafe, a řekneme si k tomu ještě pár věcí. Tak jo, jdeme na to. Takže tady to máme a pojďme se na něj podívat. Teda po vybalení, jak to vypadá, a tady mi teda zůstala ještě ochranná krytka, která je přetažená přes ATI a patronu. Takže v podstatě vidíme, že je to jenom jednoduše takhle vlastně klasická 510 s atomizérem high voltage, to znamená, který je určený na 5 a víc voltu. A na něm je klasická 510 a patrona. Uvnitř je klasický můstek. Všem všude, tak jak prostě známe 510. A že teďka rozmotám a strčím ho do USBčka. Tak takhle pěkně zabliká a teďka po každý při stisknutí se rozsvítí. Tak to je v podstatě veskrze všechno, co by se k němu dalo takhle zblízka říct a ukázat, a budeme si ukázat teda, jak to bafe. Tak jo, takže tady jsme u toho 5V passthroughu a ukážu, jak to bafe. Akorát jednu věc, nedoporučuji moc na tom používat v podstatě atomizéry a všelijaký tady ty příslušenství, různý ty mizery, které nejsou určený na více jak na 5V. Jo? Takže v podstatě většina standardních záležitostí klasických atomizérů, který když na tom používáte, tak okamžitě přepalují likvid, jo? Protože prostě nejsou stavěný na tuhle tu voltáž. Takže já ho teďka nakápnu a ukážu, jak bafe teda ten, co tam je, ten 5V high voltage a ty. Vidíte, že to uhlí jako ďas. Tak, tři prásky, tři kapky a je to pryč. V podstatě. Na druhá, třetí. Dáme ještě jednou. No, když vám to takhle zukazuju, tak vám musí být jasný, že pokud jste likvidošetřílkové, tak to nebude nic pro vás. Protože to je opravdu, toho dýmu to dělá tolik, že vlastně vidíte, co kapka, to v podstatě jeden pořádný prásk. Tak, to je tohle z toho. Můžu na tom i jenom tak teďka ukázat, jak se na tom bude chovat klasická 510, která je v podstatě, je to ta nová, od nového roku jsou udělaný na 3,3 V.
Takže těch 5 voltů na ní bude až. A ještě tam ani nedošáhne. Tuhle tu vám ani na to ukážu, protože ta má trošičku kratší závit. A pokusím se ji trošičku vytáhnout. Jestli tam došáhne potom. Ne, ani tak nedošáhne. A krom toho sám pástrouk teda blikáním dává najevo, že s ní pracovat vůbec ani nechce. Takže zkusíme i 306. Co pak se stane s 306? A bliká úplně stejně, takže odmítá s ním pracovat, takže jednoznačně tam dávám zpět ten high voltage a ty. A ten samozřejmě jede jak blázen. A když už jsem v tom testování, co na tom všechno půjde a nepůjde, tak to odložím a zkusím tam na to nacpat echáče. Echáče dávat tam na 5 V, nic moc teda, ale zkusím to. Jo, ten funguje, ale jednoznačně je hnedka přepálený. Ten likvid to okamžitě přepaluje, takže je to moc. Takže opravdu doporučuji tam dávat záležitosti, které jsou stavěné na tuhle tu vyšší voltáž a ta je potom v pohodě. Tak jo, takže to by bylo k 5V USB pástroutu v podstatě vše. A u dalšího videa zase. Ahoj.